pověřený žák a pokračovatel svého milovaného duchovního mistra, pana Josefa Zezulky, vám nyní s radostí oznamuji, že na našich stránkách Josef Zezulka budeme dál uveřejňovat vzpomínky pamětníků, kteří s ním v životě prošli alespoň kousek cesty a kteří tak zanechávají stopu jeho života, která se už pomaličku ztrácí, je nám už hodně let, ale přece jenom ještě stále je mnoho těch, kteří mohou vzpomínat. A ty bych vám rád nyní postupně na stránkách Josefa Zezulky představoval. Věřím, že vás to bude těšit, protože tak veliká osobnost, jako byl Zezulka, duchovní mistr, který se rodí jednou za 2000 let, jistě stojí, aby jsme věnovali této osobnosti pozornost. Nesnad jako fanatici, ale jako lidé, kteří v pokoře jdou jeho cestou. Kteří přijímají svůj osud se vším, co přináší, ať je to dobré nebo zlé. Kteří se pokoušejí zlepšovat to, co je kolem nich, tak, aby bylo lépe, aby druhým dávali světlo, pomoc na jejich cestě, že to je to nejdůležitější.